Vítám vás u nové epizody podcastu Nemoc není bezmoc a od mikrofonu vás zdraví Marcela Koudelková. Tato epizoda je další ze série na téma lidský mikrobiom a proč je důležité o něj pečovat. Dnes budeme hovořit o mikrobiomu materského mléka. Mateřské mléko se považuje za zázrak přírody a super jídlo, proč je pro dítě a vůbec i pro náš další život tak důležité, nám vysvětlí dnešní host, pan docent Jiří Hrdý z Ústavu imunologie a mikrobiologie, první lékařské fakulty, Univerzity Karlovy a Všeobecné fakultní nemocnice v Praze a předseda České mikrobiomové společnosti. Vítám vás, děkuji, že jste si našel čas a přišel do podcastu Nemoc není bezmoc. Dobrý den, děkuji za pozvání. A začnu rovnou, když to téma máme mateřské mléko. Jestli uh, mateřské mléko patří mezi první zdroje mikroorganismů, které se dítě setká, je to tak? Tak, to je taky dobrá otázka. Já ta si dovolím to trošku zpochybnit, že vlastně je tu možnost, že vlastně to dítě se setká tedy s mikroorganismy tedy prenatálně před vlastním porodem. Zde je taková ta diskuze o hodně placentální mikrobioty, placentální mikrobiomu, že již vlastně ta placenta by mohla obsahovat nějaké mikroorganismy. Je potřeba zde zúraznit, že pro stanovení těch mikrobů se používají různé molekulárně diagnostické metody a nevýhoda těchto metod je, že vlastně izolují DNA a my tam nepoznáme zase je to živý nebo mrtvý mikroorganismus. Takže i kdyby ty mikroorganismy teda byly mrtvé, tak mají nějaké látky, které jsou schopny tu imunitu stimulovat. Mm -hmm. Což naopak já považuji za velmi bezpečný, tedy bezpečnou Imunicum. strategii, že ten mrtvý mikrob, vlastně který se nemnoží, nespůsobí žádnou infekci, sepsi, nic, je schopen aktivovat tu imunitu tedy prenatálně před narozením, vlastně připravit nás, toho novorozence, mm -hmm. no vlastně po té době, na to, co četka, čekáš v tom postnatálním období. Tak, to je jeden možný zdroj. A druhý zdroj tedy je při vlastním porodu. Již při průchodu porodními kanály se ten jedinec tedy může osidlovat tedy těmi mikroorganizmy. Takže vlastně před tím materským mlékem tam jsou minimálně tedy dva okamžiky, kdy vlastně by mohl být tedy osídlen, včetně potom té pokožky matky, když vlastně sní ní styku a případně tedy potom, když se je to materské mléko. Takže to jsou další tedy zdroje mikroorganismů pro tu vznikající mikrobiotu toho novorozence. Mm -hmm. Ale v úvodu je, a to se zeptám rovnou, kolostrum nebo mlezivo. Tak chtěla bych se zeptat, co to je. Tak to klostrum je takové časné mléko, no mlezivo časné mléko, první, které se tvoří, je ty koncentrovanější, většinou to je 4 až 5 dní po tom porodu a potom to zralé materské mléko nastává právě po těch pěti, 6 dnech od toho porodu, je již tedy samozřejmě tvořeno ve větším množství, protože dítě začne trošku více pít, takže i ty látky v něm jsou tedy méně koncentrované. V tom klostru jsou i živé buňky, je to překvapující, ale i v materské mléko obsahuje plně vlastně aktivní imunitní imu, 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 buňky od matky. Mm. A je, to, to, dítě vlastně nemá ještě úplně vytvořený takzvané těsné spoje mezi těmi střední buňkami, tak dokonce tyto buňky od matky přes to kojení se mohou dostat i do toho imunitního systému, toho novorozence. Potom pozna, později když jsou ty těsné spoje uzavřeny a když ta možnost tedy nenastává. A je nějaký rozdíl mezi tím mikrobiomem, který je v tom kolostru a který je potom v mateřském mléce, protože vyvíjí? Tak určitě, tam, jak jsem říkal, to mléko je, je tedy koncentrovanější a právě taková ta zvláštnost, že by ty imunitní buňky byly schopny transportovat ty mikroorganismy od té matky, ta ze střední mikrobioty, tak právě v této části, tedy to materské mléka v tom klostru, by tam bylo více těchto buňek schopných transportovat ty mikroorganismy od té, od té, matky a musím mu tam upozornit, se jedná opravdu o velmi malé množství tedy mikrobů, aby si někdo nemyslel, že mm -hmm. to opravdu něco velkého, jako zajímavé, zajímavé po té vědecké stránce, případně filozofické, kde se bere mikrobiom, ale není to nic zásadního asi pro toho norozence, protože v tom postnatém době je tedy to dítě vystaveno velkému spektru mikroorganismu v prostředí, ať je to nemocnice, ať je to domov a hlavně potom od té matky, když jsou v tom časném kontaktu spolu. Mm -hmm. A je rozdíl mezi mikrobiomem materského mléka a třeba střevním mikrobiomem? Ano, to, to, určitě ano. Tam je Asi velký zásadní. rozdíl. Ano, ano, to prostě to mateřské mléko má opravdu ideálně, taky musím zrazit málo tedy mikroorganismů, protože naopak velké množství mikroorganismů se, bere bude jako, že je patogení, ty různě třeba mastity, to potom je tedy naopak mm -hmm. nežádoucí, pokud se tam tedy rozjede a větší množství těch mikroorganismů. Takže ještě k těm mastitidám je to zánět mléčné žlázy. Ano, to jsem, to jsem tam neřekl. Ano, Tak, líbila se mi věta, kterou jsem našla, nebo tvrzení, že skrze složení mateřského mléka, Žena učí dítě, tak jak ho učí? Ano, to, to, je taky pravda. Jak jsem říkal, to materské mléko má, my bereme materské mléko jako hlavně zdroj energie, výživu pro to novorozence, samozřejmě tam výživu i pro ty mikroorganismy, které vlastně potřebují nějaký zdroj energie pro ten, pro ten svůj vývoj, pro svoje přežití a rozmnožení. Ale zároveň to materské mléko obsahuje spoustu imunologicky aktivních látek, které jsou schopny vlastně i regulovat tu vznikající mikrobiotu. A to jsou různé protilátky, antimikrobem peptidy a potom i, jak jsem říkal, ty imunologicky aktivní látky, které jsou schopny i toho jedince ochránit. Vlastně je taková pasivní imunizace toho jedince. Mm -hmm. A ještě se uvádí, že mateřským lékem je programován metabolický nebo imunologický vývoj dítěte. Tak jak si tohle to představit, jako co to způsobuje? Tak je to díky té dodání té zdrojů těch energií a vlastně tím vlastně můžeme ta nepřímo směrovat vývoj té mikrobioty, která potom zásadně potom je schopná opět meta, nám pomáhat dodávat další zdroje energie. Já bych se možná vrátil k tomu, co ta mikrobiota vlastně je. E, ta mikrobiota je to soubor různých mikroorganismů a, a oni mají velký arzenál tedy genů, který potom a tvoří některé enzymy. A ty enzymy potom jsou schopny vlastně metabolizovat ty některé látky, které jsou pro naše tělo tedy nestravitelné. Takže my potřebujeme spoustu látek, které díky naší enzymatické výbavě nerozložíme. A právě ta mikrobiota, která je v tom našem tedy třeba zažívacím traktu, mm. nám vlastně pomůže metabolizovat, rozložit ty látky přijímané potravou a díky tomu získám další zdroj energie. Mm, protože vlastně ty mikroby mi taky potřebují z, ně, z něčeho. Ano, žít. Jsou vlastně něco pro sebe ale ano. jsou hodný, něco nám nechají. Dokonce nám třeba poskytují asi neznám, ještě třeba e 4 s tím vitaminem K, jo, takže vlastně nám poskytují další teda z energie, ale vlastně i vidíme třeba vitamíny. Uhum. A vlastně z toho, jak jste popsal, tak se nabízí, že mikrobiom materského mléka je u různých žen jiný. Je to asi jako tak, jak mikrobiom obecně, každý máme jinak postaven. To tak... je spousta faktorů, ať je to ta e, socioekonomické faktory, e, jako by ta různá e, příslušnost, k té etnické skupině a tak dále, zde je to spousta jakoby, faktorů, přesně jak je ta mikrobiota. E, Střevní se liší, tak on ty mikroby... Vlastně, jak jsem říkal, oni nějak ty společenstvá spolu komunikují, ono to je úplně oddělený. Já si někdy představuji, že vlastně ta imunita vlastně pobíhá mezi těmi jednotlivými tedy odděleními té slizniční imunity, my tomu říkáme ještě imunita na mm. A ty jednotlivé tedy části jsou vlastně spojeny a ty imunitní boňky jsou vychovávány, vznikají v jedné části tedy těch sliznic a... Potom jsou schopny migrovat i do těch vzdálených distálních částí, včetně i těch dalších oddílů. Příklad vzniknou nám třeba ty buňky, e, imunitní aktivní buňky ve střevě a mohou osidovat třeba sliznic těch plic, anebo třeba potom putují do té prostě žlázy. Takže vidíme, že vlastně díky tomu jsme schopni nějaké komplexně ovlivňovat ten organismus, včetně nastavení tedy ochrany proti infekci na všech slizničních površích. A je pravda, že třeba mléko má tak s nadváhou nebo žen, které v těhotenství přibrali víc, než se doporučuje, tak má sníženou tu mikrobiální různorodost a můžeme to takhle říct jednoduše, že, že to má takhle, může mít vliv. Jednou, jedno, že bych to neřekl, ono jsou různé studie. Některá studie by to třeba byla schopná potvrdit, ale jako, já bych nedělal takovýhle globální z toho závěr. My jsme se trošku snažili třeba porovnávat různé tedy, složení vlastnosti materského mléka a my vidíme, že ta naše hypotéza samozřejmě byla trošku mířená nám našou o to prospečnost koní mezi zdravými a matkami mm -hmm. a zjistili jsme, že vlastně nebyl rozdíl tedy ve složení těch těch uh, imunologicky aktivních buněk uh, mezi materským mlékem zdravých alergických matek. Uh, takže zase bych rozhodně nedošel k závěru, že uh, by tě, uh, to materské mléko těch uh, žen snad nějakou nadvahu bylo špatné. Mm -hmm, není potřeba se obávat. A co třeba kravské mléko? Si pamatuju, že kdysi jsme byli někteří odchováni kravským mlékem, tak uh, když srovnáme kravské mléko a třeba materské mléko? Tak, tak tam je pouze prostě... jako jiné složení. Je to prostě dáno, že to naše, nebo lidské materské mléko je tedy bohatší, tá, řeč, když to dítě tak kojeno, tak je tedy, má i ty imunologické látky, takže toto kravské mléko je teda takové trošku, řekněme, chudší a je, je zde právě rozdíl, no. to co protože vlastně se doporučuje tedy to kojení a pokud není možnost tedy kojit, tak potom se dávají různě tedy umělá mléka než tedy to kravské mléko. Já jsem dokonce našla, že vlastně kravské mléko podporuje především růst svalové a kosterní hmoty, když to lidské spíš růst a vývoj mozku. Ano, to je to dáno, ta v případě toho lidského mléka, tam jsou ta ty různé látky, jak jsem říkal, teďka se o to snaží ta ty výrobci umělých mlék, že tam vlastně přidávají různé straliony a tak dále, aby tam vlastně podpořili tu, ano, tu prospešnost toho umělého mléka ve srovnání s tím materským mm -hmm. mlékem. A proč mateřské mléko obsahuje látky, které dítě vůbec nedokáže strávit? Proč to, takhle to ta příroda udělala? Třeba mluví se o oligosacharidech. Že? Je tam právě ta předpoklad, že v případě toho vagání porodu vlastně to dítě je osidlováno mikrobiotou a ta vaginální mikrobiota je bohatá na laktobacily. A ty laktobacily jsou enzymaticky vybaveny ke štěpení oligosacharidů a tím pádem potom to dítě, které je vlastně takto osídleno klenzolem laktobacily, je schopno potom štěpit tyto oligosacharidy přijímané tedy materským lékem, což ty naše tělo nemá tu enzymatickou výbavu, bylo schopno štěpit. Takže vlastně sázíme na ty mikroorganizmy, které vlastně získáme, tedy tou v rámci naší vznikající mikrobioty, která nám potom pomůže teď rozštěpit ty oligosacharidy. Uh -huh. A když bychom si vzali, tak co víc podporuje správné osídlení bakteriemi nebo mikrobiomem? Porod, kojení nebo kontakt s matkou. No, to je otázka. No, jako ten první, ten vaginální porod je super, že vlastně tu mikrobiotu z vaginálního porodu, z průchodu těmi vaginální cestami, mm -hmm. což by se dalo obejít třeba takzvaným, teďka v té vědecké komunitě diskutujeme třeba vaginální seeding, mm -hmm. vlastně jsme schopni i tady přenést tu mikrobiotu z té vaginy, tedy od té matky. Takže to varenta varianta, jak, jak jako by nahradit ten vaginální porod a potom tato koní, jak říkám, to není pouze energie, ne. ale i imunologicky aktivních látek, čili je to zásadnější dlouhodobější efekt, protože tam dáme i ty protilátky. Takže je to nejen ta pro formování té mikrobioty, ale i pro vývoj tedy imunitního systému novorozence. Mm -hmm. Takže v podstatě opravdu ta příroda je kouzelná v tom, jak to hezky, takhle postupně v každé ty fázi, porod, kojení, tak každá ta fáze je velice důležitá pro ten další život toho člověka. Zajímavé je, že psychická nepohoda má velký vliv na složení mikrobiomu. Proč? Tak my to říkám z té naší stránky logické většinou opomíjíme, ale ta neuroendokrinní regulace zásadně ovlivňuje i funkčnost našich imunitních buněk, včetně potom tvorby různých antimikrobiálních peptidů, které zásadním způsobem potom regulují tu mikrobiotu. Takže ty různé populace lymfocytů potom jsou, jsou, odlišné u těch lidí ve stálem stresu a potom jsou tedy schopné potom tedy i řekněme, že způsobem tedy tu mikrobiotu tedy nechci říkat ničit, formovat. Uhum. A může nějak strava ovlivnit mateřské mléko a potažmo mikrobiom? Ano, to, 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 je celkem známé a to možná si každý si pamatuje, že potom u těch třeba jedinců s nějakou alergii do, doporučují nosit nějakým složkám potra, které, mohou by, které by tam mohly potom jak si tu alergii přenášet na to dítě. To asi je potom i pozorám těch žen, které mají děti, které mají nějaký je, exémy, tak potom ví, že třeba když si dají čokoládu, tak potom dítě má exémy nebo někdo asi vajíčka a tak dále takže je to potřeba jako vypozorovat, jestli po nějaký um, typu stravy by to dítě potom třeba nemělo ty exémy, ten zase mezi na ty exémy. Ale takže jenom poukazuju na to, že ta strava zásadním způsobem vlastně ovlivňuje, co to dítě dostane tím mateřským mlékem a formuje vlastně i Sensitizace je to jedince pro případný rozvoj těch nežádoucích imutních odpovědí. Uh -huh. A teda může i ta má, matka nějak ovlivnit třeba, že bude s nějak lépe stravovat, nebo pít víc kyselého mléka, nebo já nevím, aby určitě to matka... Jako... jako nemusíme zase to jít do extrému, ale určitě široká pestrá strava je to asi nejvhodnější, pokud ta víme, že nějaká složka ta by vedla k nějakým nežádoucím efektům z těch zemky, tak to to vyloučit, ale jinak není důvod vyloučovat Nějaké složky straj, pokud ten, i třeba ta matka netrpí nějakým problémem, třeba cel, čipať celé, je to asi jasné, ale mm -hmm. pokud není nějaký zdravotní problém, tak rozhodně co nej, nejbačí pestrá strava. Mm -hmm. A jestli existuje rozdíl v, v růstu a vývoji předčasně narozených dětí podle toho, um, podle druhu materského mléka, to znamená dárkyně od matky, umělá strava. Neví, nemáte s tím zkušenost, to je spíš nějaký Nevím, jestli vývoj, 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 a růst, ale rozhodně obezita. Je, je jak, jak, si popsáno, že jedinci, které jsou potom, kteří jsou tak kujení, tak většinou mají nižší BMI než ty děti, které mají to umělé materské mléko. Tak tam ty děti, co jsou tedy, tedy na tom umělé materské mléce, tak většinou tedy mají větší váhové přírozky ve srovnání s hmm. jedinci, které jsou tedy standardně kojení. A hodně diskutováno je v různých těch skupinách, u těch maminek je, co probiotika, jaká jsou nejlepší, si vůbec u těchto těch malých dětí novorozenců probiotika. Tak to je výborná otázka. U těch probiotik je to velmi komplikovaný, protože na to máme široké spektrum probiotik a je těžké říci, že by jedno probiotikum jaksi fungovalo stejně prospěšně pro všechny jedince. Je to dáno tím, že každý z nás si do vínku přinesl tedy nějaké, nějaké, genec, nějaké vlohy, nějaké geny a naopak třeba někteří jedinci mají i nějaké mutaci v, ně, v nějakých genech, čili vlastně nějaké geny chybí a potom tom třeba špatně rozpoznají určitě složky mikrobioty, mikrobiomu, a mohou na to reagovat neadekvátně. E, takže to je obecně, ale třeba těch probiotik, e, tak tam je potřeba se bež, zaměřit na tu bezpečnost. E, ono sice je to, vypadá to, že to je prospěšný mikroorganismus, ale e, pokud je, je tedy jaksi u nějakého jedince, který je nějak indisponován, e, třeba má nějaký imunodeficit dítě, tak by to mohlo být problematické. Takže já myslím, že ta probiotika, která by měla podávat, určitě vždycky po konzultaci s daným lékařem, rozhodně ne tedy bez konzultace u těch novorozenců, ale hlavně u těch přesně narozených. Tam opravdu je to dobré tedy dělat třeba Samozřejmě že ty děti potom většinou jsou ta v nemocnicích, takže budou pod tím dohledem hmm. a rozhodně ta se nepošle do nějakých velkých experimentů a se, prostě bát na tu bezpečnost. Říkám, je to živý mikro, mikroorganismus. Takže ačkoliv z, z teorie, nebo z naší předpokladu by bylo dobré, že by ta probiotika vlastně pomáhala vyzrávání toho mm -hmm. imunitního systému a případně ještě vývoji mikrobioty, mm -hmm. a tak musíme si brát vhodná bezpečná probiotika. A to je spíš vpravdu po konzultaci s lékařem. Určitě ano, každá nemocnice no, no, má nějakou tam. zkušenost, tak doporučí, s čím mají dobrou zkušenost, mm -hmm. co jim funguje a mají nějaké prospešné efekty. Někdo třeba dokumentuje právě typ ta probiotika, že zabraňují rozvoji té nekrotizující interkulitidy, inter inter takže potom by bylo možné tato probiotika podávat, ale vždycky říkám, hlavně ta po poradě ta s tím lékařem, protože ten bude vědět o tom dítěti více, jestli tam nehrozí nějaký imunodeficit v rámci rodiny, podívat se si nějaké té anamnéze, nevidíme, že by tam se nějaká choroba vyskytla, která by mohla predisponovat ty děti k nějaké tedy imunitní poruše, nebo opět, něco hmm. třeba chybí, jo, to potom by byl velký problém, protože my, nebo ten náš imunitní systém si musí nastavit nějakou rovnovážnou interakci s těmi mikroorganismama. A pokud ta bohužel nesme schopni vyvinout efektivní imunitní obranu, tak potom by ten mikroorganism by mohl nás vlastně třeba poškodit, protože ta problematika se většinou podá na nějaké vyšší dávce. Mm. Říkám, opravdu o se po konzultaci s tím lékařem, u těch dětí je to opravdu taková citlivá problematika. Mm. A ještě jste řekl takové cizí slovo jako enterokolitida, tak jenom na dovysvětlení to je taky typický střední zánět u těch dětí, hlavně ta u těch přes, přesně narozených, takže tam vlastně mm -hmm. je proto, jak si kladem větší důraz na vznik té mikrobioty, protože jsou studie, které vlastně poukazují na to, že ta dobrá mikrobiota vlastně zabraňuje vzniku těchto středních zánětů a někteří právě publikují, že i ta probiotika vlastně jsou schopna zabránit těchto, těmto středním zánětům. Ale opět je, říkám, jsou to nějaké studie a bylo dobré podívat se na to, jestli budou nějaké multicentrické studie, které vlastně potom jednoznačně prokáží ten efekt. Nemůžeme jak si brát jednotlivé dílčí studie, že, to bude vždycky fungovat. Mm -hmm. Rozhodně by byl k tomu opatrný, jsou to přece děti s méně systémem, takže potřeba vždycky ideálně na tom pracovišti nějak jako po konzultaci rozhodně, ne nějak jako ve velkém potom doma. A v úvodu vlastně jste mi říkal, že jste spíše imunolog a říkal jste, zmínil jste několikrát slovo imunodeficience, tak jestli byste ještě vy, přiblížil, vysvětlil. Ano, to, to jsem to asi neřekl, můžeme to zjednodušit, že vlastně e jako imu deficit bereme, že den, jedinci chybí nějaká složka imunitní odpovědi, složka imunity obecně, ať se jedná třeba o protilátky, o, o třeba chybí nějaké složky komplementu, jsou nějaké různé látky, které vlastně pomáhají třeba bojovat proti mikroorganismům, a nebo třeba nějaký někomu třeba chybí nějaké celé buněčné populace. Mm -hmm. jo, takže o tom jsou to závažnější imu některé jsou méně závažné, protože v případě imunity máme to štěstí, že je tam nějaká ta redundance, že některé složky jsou Uh mm -hmm. nahrazovaný jinými případy, že chybí, takže to není potom tak závažný mu deficit, ale některé bohužel tedy mohou potom mít závažný dopad, protože potom ten jeden třeba netvoří protilátky, není schopen bojovat proti infekci. Mm -hmm. A ještě jste zmínil špatný nebo dob, jako hodný, dobrý mikrobiom. Je mezi tím rozdíl? existuje takhle to vůbec? Mm -hmm. Tak to je výborná rozdělovat. otázka. My si budeme vědět, co jsou ty patogenní složky toho mikrobiomu, mikrobioty, ale už nevíme, co vlastně je ta normální zdravá mikrobiota v současné době máme tam výhodu těch dobrých molekulárně biologických přístupů, přístupů kde jsme schopni analyzovat detailně to složení mikrobioty, ale Každý z nás je trošku individuální a já spíš než bych řešil, které složky tam vlastně jsou, tak je možná spíš se podívat metabolicky, co ty dané mikroby jsou schopny dělat, jak nám vlastně jsou schopny pomáhat a i ty mikroby sami o sobě si jaksi to svoje složení hlídají a zabraňují, pokud všechno funguje v pořádku, zabraňují adherenci těch patogenních kmenů. Takže i ta do, dobrá zra mikrobiota vlastně nám pomáhá. Uhum, uhum. A několikrát jsme zmínili mikrobiom anebo mikrobiota. Který ten výraz je správný nebo jak ho používat? Já si dovolím že říct zaší termín mikroflora. Ano. Já si myslím, že tento termín bude asi znát většina z nás a je to ta už starší, můžeme říct si dokonce i nepřesný termín, protože mikroflora, když to přenesu, tak vidí kytičky, tak to není úplně ten termín, který vlastně označuje to naše společenstvo, ty, na, ty naše mikroby, ty naše mikroorganismy v tom opět všechny většinou budeme používat tu střeň mikrobiotu, ale musíme si říct, že vlastně ta mikrobiota je vlastně na všech našich povrchích, včetně kůže, máme i v plicích, takže není to pouze teda střevo, A když se omezíme na to střevo, kde vlastně nejvíce studií, tak vlastně ta mikroflora je tedy velmi komplexní a právě proto, že to nejsou ty Itičky, tak používáme termín mikrobiota. Takže vlastně soubor mikroorganismů je teda ta mikrobiota, ten modernější jaký termín a nejsou to pouze bakterie, jak jsme se tady většinou snažili jako by, povídat o bakteriích, jsou tam i další houby, kvasinky, jsou to i prvoci, archaky, divný bakterie, které mají dokonce introny, potom tam jsou i fágy a viry. Mhm. Fágy jako bakterofág, jako viry, bakterie můžeme zjednu, říct. říci. No a takže že ta, ta mikrobiota a teď pojďme ten mikrobiom. Já jsem sám na sebe byl hrdý, že jsem se naučil zvyšovat mikrobiotu a mikrobiom a zjistilo se, já jsem tam vnímal mikrobiom jako soubor genů mikrobioty. On to je pár jednodušší ani se ukazuje, že spíš ta hraje roli, nebo je preferovaný takový ekologický význam té mikro, toho mikrobiomu, kdy vlastně rozumíme soubor mikroorganismů v daném prostředí, včetně těch různých složek daného prostředí, a chemických vlivů a těch metabolitů, které ta mikrobiota tvoří. Takže mikrobiom tedy širší tedy význam, zahrnuje i tu mikrobiotu, včetně těch jejich složek. No a jestli vás napadne, jak teda říkáme, ta genom té mikrobioty, tak ta opět se o to teďka snaží, jak si zavést nový termín metagenom, komplexnější termín pro, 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 pro ty geny mikrobioty. A to je také všechno. Dobře. Já vám moc děkuji za toto podrobné vysvětlení a pane docente, děkuji, že jste si našel čas přijít a vysvětlit z těch dvou pohledů jednak novorozence mateřského mléka. Právě do podcastu Nemoc není bezmoc. Moc děkuji a naschledanou. Budu se těšit zase příště. Děkuji. naschledanou. Hostem byl pan docent Jiří Hardy z Ústavu imunologie a mikrobiologie a také předseda mikrobiomové společnosti. Loučím se s vámi a budu se těšit zase za týden. Jen připomínám, že všechny epizody podcastu jsou na webových stránkách bezmoc.cz. Určitě budu ráda i za vaše podněty. Napište mi, jaká témata by vás zajímala a přihlašte se k odběru našeho newsletteru Vždy budete vědět, kdy vyjde nová epizoda, dostanete zprávu rovnou do e-mailové schránky. Mějte klidné dny a nezapomínejte, že nemoc není bezmoc.